numele lingurii că voi trage Ia va fi dar Australia Australam este postezi am nașteri de diplomati am înțeles mă cu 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 am șeșos la Sakata Ramele Vodarani, naši prvi stotičnici, bratski kronski narodnici i slavnosti, pomagajeme zvlášte této době, za kterým se postavíme. Je to totiž jedna z cest o zachování živého folkloru na povědění. Je velice důležité dát si příležitosti mladým a talentovaným bratřičkům, zpěvákům a vědníkům. Letos, který volí, máme rekordní čas. 10 chlapců bude složit z kapitolí Herbut a 9 roků se bude ukázet o titul Staré poruží. Je to nejvíc za poslední bezpečný 12 let. Ještě počet soutěžící si bojové fáze a také nové výkony. Ale všechno, jak už to tak bývá, ta cesta je namítána z těch starších a zkušených herníků a tanečníků, ale také z toho nového, mladého, pravého vládí. No a nebyl si představit, že bych tady na tomě úplně sám, takže slyšíte první tóny cymbálových muzik, které dneska naše vládí budou doprovázet. Po mé levé ruce cymbálová muzika Orina, vyvážený Viktorem Procházkou z Horodnína. Po mé pravici se dohaduje cymbálová muzika z Veslava, pod primášem Braničkem Blaškem. A samozřejmě nebudeme zdržovat a hned přistoupíme. Podmínky pro účast kategorie otákovské právo musí to být samozřejmě svobodný chlapec, musí být poruží, musí dodržovat všechny regule, čistotu projevou, zpěvu, tance a tak dále. Ale všechno, a to se vám nejdůležitější, počín je naše porota. Odborná porota letos zasedá v tomto složení. Předsedou poroty je pan Juška Léta z Hrušek. Je to jeho světová premiéra. Výborně! Přísedící jsou Štěpán Hubačka z Hrušic. František Jurán z Podivína. Stanislav Popela z Terné. A Martin Kozík z Píce. Tak, výborně. Porota, jak rozhoduje prostou většinou hlasů, může mít také pomocní prostředí, že budou bojovat. Kdyby se nedohodli, tak rozhodující hlas má vždycky předseda poroty. Já jim chtěl, aby všechno dobře dopadlo, aby se skutečně mohli zahájit. Podmínky pro účast každé kategorii hoště, verbu a hrkena jsou jako vždy vyhlašovány a musí se dodržovat. Soutěže se mohou zúčastnit. Vlastní poruží. Děkuji za mě za to přivítání. A jako první jsou hoště, to představovat vám, odborníkům, jak vypadají hoště, to je skutečně nosení 92. Vidíte, že už jsou připraveni, já si myslím, že to nebudeme zdržovat. Muzika připravená. Státovní číslo 1 si Vyrsat vyrostoval René Žíman, vlastičený Verdič z Josefova.
Třetí hlas Tomáš Tomilover, 21letý borec. Muziko, hoště! Ale také na mezinárodní folklorní festival ve Strážnici. Marek Sláň!
наследники. Радик Дмитриевич Шкановский Новороссии. Lukáš, dnes máte nás kterým Borec z Podivína.